Fotografie dvou dívek při západu slunce. Jaroslav Pulicar ji vyfotil na zakarpatské Ukrajině v roce 2011 a zobrazuje dívky ve svátečních šatech, které se navzájem fotí. Snímek měl zachytit především radost a atmosféru daného momentu. Tyto každodenní okamžiky jsou předmětem celé výstavy. Na výstavě je k vidění přes 20 černobílých fotografií. Autorovi šlo především o to, aby na nich zachytil životy běžných lidí. Nejčastěji se jedná o fotografie osob a kromě snímků z Ukrajiny zde najdeme i snímky z Rumunska, Polska a dalších zemí. Ty fotky jsou tady tak namíchané z prostředí těch východních cest tady z té oblasti. Regionálně je to zhruba severovýchodní Polsko, hlavně zakarpatská Ukrajina a část té centrální Ukrajiny a potom především severní Rumunsko. Celá výstava by měla v návštěvníkovi vyvolat pocity souznění a ukázat jednoduchost a bezstarostnost zachycených okamžiků. Autor také doufá, že fotografie v lidech vzbudí vlnu solidarity s Ukrajinci, kteří se teď nachází v nelehké situaci. Působí na mě velmi lidsky, tak úplně mám pocit empatie. Výstava je v čítárně fakulty k vidění od 29. března. Zůstane tam 2 měsíce a postupně ji doplní doprovodný program. Návštěvníci se mohou těšit na debatu s ukrajinistou Petrem Kalinou nebo autorkou protiválečné knihy Lucií Řehoříkovou. Výstavou fotografií a doprovodným programem chce Filozofická fakulta Masarykovy univerzity otevřít svou čítárnu veřejnosti. V době konání akcí by se měla stát prostorem pro veřejné debaty a možností blíže nahlédnout do ukrajinské kultury. Pro Muni TV Klára Nesitová a Karolína Podborská.